Takže čus lidi, zdraví vás Banán u dnešního videa, kde si dáme single player a možná domluvím i s Mentem, s Gamerem a s Mentem, protože je znám, bydlej tady v paneláku a tak jsem si řekl, že bychom mohli si s nima dát, mohli bychom si s nima zahrát, mám fakt štěstí, já jsem vůbec nevěděl, že natáčej a teď jsme tady a teď jsem tady a dneska si dáme hardcore a bude to hardcore, ano, na svět si pojmenujem třeba, mně je to jedno, dáme si třeba Minecraft hardcore a řekl jsem si, že takhle je to blbý, takže bychom mohli dát i třeba livestream, jo? Že byste mi říkali, co mám dělat a tak, takže nebojte se, určitě podpoříte mě tím a jdem si udělat nový terén nebo build. Building turn. Ano, a už jsme tady. Krásný. Je to. O, 30 FPS. Jako dobrý. Ale nelíbí se, že jsme v zimě. Se mi co hodně nelíbí. Takže ten livestream se pokusím, pak udělám oznámení, že budu mít ten livestream možná jako, no, bude možná první vlog někdy, ale nevím kdy bude ten první vlog, ale řekl jsem si, že ten první vlog ale určitě bude, takže kdyby se někdo ptal, co tohle je za skin, tak je to... Kam mi zmizelo to dřevo, jo, tady mám dřevo. Je to takovýhle skin, jo, jmenuje se Parman, tak kdyby měl někdo zájem, je to Parman, se píše, dobré. Chtěl by to zabít nějaké slepice, a není čas. Tak, jo, jedna slepice je dobrá, tu jsme teď dali. Takže OK. Ale dýně. Tamhle bychom se mohli. Já si myslím... proč jsem si neudělal meč? Teď se určitě, když se na tohle video díváte, proč jsem si neudělal meč. Já vím. Měl jsem si udělat meč. Už mi budou ubíhat hungerbary. Kdyby si někdo chtěl se mnou zahrát, může. Já mu v tom nebráním. Stačí, že mu jako přes LAN. Přes hamač. A nebo můžeme udělat vlastní server, jestli budou žádosti, že si uděláme vlastní server. Bude i facebooková stránka, takže tam budu psát různé detaily. Ale spíš na YouTube budu oznamovat. Budu se věnovat YouTube spíše. Takhle jsem to chtěl nazvat. A to. Já to prostě nějak pokácím. Vím, že to je takový divný, ale... Ano. No, jak Minecraft hraju 2 roky, asi tak přibližně. No a... No, my jsme se mohli tady na té hoře. Tam půjdem pro ovečky pak, s kterýma přežijem, protože to by bylo pak kruté. Počkat, co já chci teď dělat? Jo, vykraftit. A jo. Tak. Styky. Kompáč. Jo.
No pec, víte lidi. Pecička. Jinak normálně mi říkejte banán. Jo, ten Pavel Mareček, ten jak hrál se mnou, ten Super Striker Stars, není slyšet, no, ale bohužel jemu se to zlepší, doufám, že aspoň nějak tak trochu, že se mu to zlepší. Asi tady takhle dělám, tak výhled. Ještě trochu do podzemí. Tak. Jo, dobrý. Ty demonty. Já jsem si ten crafting table mohl vzít sebou. No, to je dobrý. To je dobré. Vlastně uděláme možná jednu noc, možná dvě. A to bude první part. Já vůbec nevím, kolik natáčím. Ani asi nebudu chtít vědět. Ani nevím, kolik natáčím. Doufám, že se to bude vejít do těch, no. Ještě, že se může pálit dřevem, to jako, to je záchrana jediná. A jdu pro ty ovečky. Nechce mi to i peče. Tady je dobrý, že to mám hnedka při domečku, tady ty ovečky. Na 2 rány, no, chudáci. Já bych vás nezabíjel, ale já vás potřebuji k užitku. Kdybych měl nůžky, tak vás jen ostříhám, ale já nemám nůžky, takže nastává smrt. Ani teď nevím, kde jsem si udělal dům, lidi. Jako tohle je, jo, tamhle je. Kdybych si to zazdil, tak fakt nevím, jako. Ale už začínám mít jako hlad docela. Ano, se mi to vypeklo. Tak si to budeme moc rozšířit už. Jako nebude to jen takhle. Že už to bude trochu, že budeme kopat i ty diamanty. A pak půjdeme i do džungle. Prostě, počkej, jak se kraftí ta. Jo, takhle. Jasný. Ano, jo. Pak si to i trochu rozšíříme. Jo, tady takhle skovaná ta pec. A to no. Takže nějak takhle by to jako mohlo být. A tohle by byl první part tohoto videa. Tohle by bylo takový jen to ubydlí a tam ty videa slibuju, že budou trochu delší. Takže čus.